Co je to vlastně zdravotní cvičení? Tuhle otázku jsem několikrát dostala, tak se vám na ní budu snažit teďka v tomhle videu odpovědět tak, jak zdravotní cvičení vnímám já. A to za prvé, zdravotní cvičení by mělo být pro každýho, kdo chce začít cvičit a necvičil, anebo ho trápil nějaký zdravotní problém a dlouhodobě vlastně nebo delší dobu nezatěžoval to tělo v rovnoměrnosti, protože měl problémy s kotníkem, s kolenem, s ramenem, s kyčlí. Tak pak to tělo se nastavuje po tu dobu, kdy tam prostě je nějaký problém, nemohu tu nohu nebo ruku využívat, tak se nastaví trošku jinak, fungujeme pořád stejně, ale my si vlastně ulevujeme to, co nás bolí. Nějaké svaly pracují víc, druhé zase se ochabují nebo zkracují a my potom, když už vlastně ten problém máme vyřešený, tak nejprve musíme začít cvičit, aby jsme to tělo nastavili správně, aby jsme zase si ten obraz toho těla, který jsme si vytvořili za to nějakou dobu, tak postavili, zatížili správně, postavili a všechny svaly jsme se dali do rovnováhy. A stejně tohle třeba funguje po těhotenství a porodu, kdy v rámci toho těhotenství se tělo správně fyziognomicky nastavuje jinak než v běžném stavu, protože potřebujeme vytvořit prostor pro miminko, potřebujeme tam vytvořit bezpečnou zónu. Všechny naše systémy se soustředí na to, aby jsme tam dali vlastně všechno, co vlastně můžeme, ochranu, výživu, všechno tomu miminku. Takže naše tělo se nastavuje jinak. A to těhotenství trvá měsíce. Takže to je relativně dlouhá doba, aby to tělo si na to zvyklo. Pak proběhne porod, který na nás může nechat nějaké následky nebo ne, ale ne vždy se stane to, že ve chvíli, kdy je po porodu, tak to tělo se nastaví zase správně do toho běžného stavu. Ono si zvyklo na ten prostor, ty svaly se tomu přizpůsobily a teď je jasně na nás, aby jsme tím zdravotním cvičením zase správně si nastavili všechny ty části našeho těla nad sebe, aby jsme správně začali pracovat s těmi hlubokými svaly, které v tuhle chvíli byly vlastně jakoby trošku vyřazený z provozu, protože jsme tam vlastně rozvolnili, dochází k rozvolnění vlastně svalů v kyčelním kloubu, aby se to všechno mohlo uvolnit, vytvořit prostor, uvolnit porodní cesty, aby to všechno fungovalo. Samozřejmě nepracují tak i to hluboké břišní svalstvo, protože vlastně je tam to bříško těhotenský, to miminko. Takže my teďka vlastně po tom porodu máme ten prostor na to zdravotní cvičení, kdy si navnímáme to tělo a začneme s ním z hloubky pracovat, aby jsme se posílili to, co vlastně teďka v několik měsíců bylo méně aktivní a aby jsme si správně nad sebe nastavili i ty segmenty a mohlo celý ten hluboký systém, naše bránice, pánevní dno, hluboký svaly zad a břicha pracovat. Ale pak je zase důležitý už nezůstávat vlastně u toho zdravotního cvičení. Když si zacvičíme rameno, zacvičíme kyčel, dáme si tělo dohromady potom těhotenství a porodu, tak je důležité se posouvat dál. A vlastně to, co jsme si naučili ve zdravotním cvičení, tak si aplikovat nejdříve do běžných aktivit, protože vemte si, že to tělo je, vlastně, když chcete pak začít, nebo některé maminky chtějí rychle zhubnout a dostat se zpátky do kondice, chtějí rychle začít cvičit, tak vlastně jdou do toho cvičení. Ale když máme malé děti, tak těch aktivit kolem těch dětí, tak to tělo je zatížené relativně dost. A my si teda dáváme tím zdravotním cvičením ho vlastně do pořádku. A teprve potom vlastně můžeme začít dál dělat ty dynamické aktivity, ty silové aktivity, aby jsme tomu tělu prospívali. Takže to, co si přeneseme z toho zdravotního cvičení, které je ten základní opravdu, kdy vnímáme každý pohyb, aby jsme měli zacentrovaný klouby, aby nám pracovalo jenom to hluboké svalstvo, nebo prostě potřebujeme dostat zase zpátky do funkčnosti pánevní dno, takže se na něj vlastně děláme vlastně cvičení. Tak tohle si postupně začínáme potom přenášet do běžných aktivit, do chůze, do sedu, do zvedání dětí, do nošení nákupních tašek, do běžných aktivit, abychom si přenesli to, jak to tělo má být nastavené a správně se pohybovalo. A pak to můžeme přenést do těch dynamických, takže nezůstat jenom u toho zdravotního, protože to tělo si na to zvykne, začne v tom fungovat a vlastně už nám to nepřináší další užitek. Ale my tohle aplikujeme a jdeme dál. Jdeme do nějakých silovějších forem cvičení, dynamičtějších forem cvičení
ale už tam dokážeme zakombinovat to zdravotní a postupně tyhle ty dynamičtější formy prodlužujeme tak, jak zvládáme, protože v tom zdravotním jsme se kromě toho nastavení naučili vnímat svoje tělo. A pokud nám v nějakém tom pohybu není něco komfortního, něco nás bolí, tak to je vlastně nám tělo dává najevo, že ještě na to není připravený, že se musíme tomu začít věnovat. Takže jemná bolest není nic špatného, jenom prostě pak se na to místo musíme soustředit a zase tam dát nějaké cílené cviky. Jo, pokud vlastně cítím po delší chůzi, dynamické chůzi, že mě bolí kyčle, aha, tak já musím víc vlastně dát do toho cvičení na kyčelní kloup, na pánev, prostě ty svaly dostat do pohody, aby mě ta vlastně chůze už vlastně tolik nezatěžovala. Je správný být po té aktivitě jemně unavený, ale nemělo by nás nic extrémně bolet. Je to prostě signál těla, že bych se tím měla zabývat a já zase do té aktivity si přidám nějaký to cílený zdravotní cvičení na to, abych vlastně zase ty klouby a svaly dostala do té harmonie, aby pracovaly správně, aby ten kloub byl vycentrovaný a nebolelo nás to. Stejně tak vlastně pokud mě bolí záda, tak je to většinou otázka vlastně zase hlubokého stabilizačního systému, protože u bolesti zad je nejčastější problém, že nemám sílu z hlubokého svastu břicha, který by mělo společně s těmi zády pracovat, podepřít je a neměly by potom ty záda být přetížený. Stejně tak pracují kotníky, ramena, všechno to je provázané s tímto. Takže zdravotní cvičení je základ, který si pak přenášíme dál do dalších aktivit a s tím tělem pracujeme, aby ve všem, co chceme dělat, tak jsme se cítili dobře, nic nás nebolelo a užívali jsme si života.